Už 12. ročník školního pětiboje proběhl ve čtvrtek 9. dubna v prostorách velké i malé tělocvičny. Žáci prvního stupně měřili své síly a dovednosti v 5 disciplínách. Soutěží se tradičně v stejných disciplínách, je to skok z místa, šplh, člunkový běh, hod na koš a skákání přes švihadlo. Letos se do pětiboje zapojili i kamarádi z Polska. Ano, letos se zúčastnili i žáci ze školy z Lubavky, kteří se účastní sportovního projektu. Jaká jsou pravidla a co rozhodne o vítězi? Každý rok počítáme první tři nejlepší výsledky z každého ročníku a absolutního vítěze, který má nejvíc bodů ze všech, tak máme tam vítěze, ano, máme tam rekord. Letošní rekordmankou se stala Kamila Havlíčková, která získala 306 bodů. Celkovým porovnání za těch 12 ročníků patří k těm nejlepším výsledkům. Všem, kdo se zúčastnili a podali jakýkoliv výkon, patří velká gratulace. Nevždy bylo lehké rychle vyšplhat, trefit koš nebo zaběhnout nejlepší čas.